šli jsme na casting. Já teď nevím teda, kde byl přesně, ale to už je jedno. No, někde v Praze, no. Jo, tak byly 3 kola. V tom prvním, tak tam jsem se představil, řekl, co mě baví. Myslím si, že to bylo, no bylo to zvlášť. Pak byl ten druhej. A tam jsem předváděl takový scénky, jako třeba, že je mě špatně, nebo... Tak, nebo oni si o ně řekli, nebo sám od sebe? Oni si řekli něco, co... Něco si řekli a něco jsem, jakože, automaticky, sám ano, od sebe. Ano. A pak bylo to třetí a to už nám dali text, který z 3 stránky, jak jsem se to naučil. Naučit? Ano. No, a zahrát to s ostatním? Zahrát. A oni si to natáčeli? Natáčeli, no a potom řekli, že mě na 99% vzali a jeli jsme domů. To je celý ten příběh? No, tak nějak. Takže jste jel domů s tím, že řekli, že vás asi vzali. No. A pak to potvrdili. A pak začalo filmování. No, ještě předtím byly 2 měsíce zkoušení, kde nám dělala koučku Eliška Křenková. Mhm. To byly 2 měsíce, no prostě jsme tam chodili kamsi do Prahy a tam jsme zkoušeli ten film sehrát. Ano, ty jednotlivý scénky. Jo. No a po 2 měsících zhruba zašlo natáčení, takže jste viděl poprvé, jak to vypadá. Co jste tomu říkal? No já jsem nevěděl moc, co mám čekat. No tak já jsem to viděl z těch amerických, jak vždycky dávají to zákulisí, no a tak se mi to aj splnilo docela a tak to bylo hezký. Tak mě to moc bavilo, no. Bylo tam něco, co vás překvapilo? No, překvapilo mě, jak tam jsou ti lidi sehraní, protože třeba jsme točili scénu, jak jdu zachránit Máru do policejní stanice a já tam nosím žebřík a vlezu do patra. A potom já jsem automaticky ten žebřík vzal a odnesl ho zpátky, jenomže od toho tam byl ten rekvizitář. No a já jsem to nevěděl, takže pak už jsem byl překvapený, že fakt nemusím tam dělat tolik, co doma. Že to není jako doma na dvoře, že se to musí odnést všecko zpátky, že jo? No to jo, a já hlavně doma sbírám ty plody z té země na Smilovici. My máme ty stromy a vždycky pak ty meruňky a švestky popadají, tak já to pak sbírám. Jo, takhle, pak no, tak vy byste potřeboval rekvizitáře doma, aby vám to pozbíral a dal do košů. Možná by to chtělo. No ale tak tohle vás zaujalo a ještě něco tam bylo pro vás zajímavé, tak to, jak se to opakuje, že jo? No to taky, to vám myslím, nevadilo? Ale tak ani ne, tak mě to bavilo, to natáčení, takže, jo. Takže to bylo to super. Bylo to super. Jo. Jo. No. No, taky byste mohl zkusit jít do divadla někde hrát. No tam mají taky tu kapitolu, nebo já bych to řekl. No, mají divadlo. Jo. Ne, ale že v Brně je plno divadel, že jo? Já jsem zkoušel jít tam někam do divadla, už ani nevím, kam to bylo. Jo. Ale řekli, že už mají plno, takže z toho nic nebylo. Takhle, vysvětlil jste jim, že nejdete jako divák? Já jsem to viděl na Facebooku, že chtějí někoho jako hledaj, mě. Jo, mladýho někoho. No, protože těch je málo. Tak jsem tam zavolal a řekl, že už mají plno, že už nic nechtějí. No, ale hotovo. No dobře, a vy jste tam jenom zavolal, jo. Že jste tady Jan František Uher. Já se chci zeptat, jak to vypadá, nebo co jste řekl? No já jsem řekl, no, jestli ještě mají místo. Jako na to hraní. Na to hraní, no. Na to hraní. No. Už nechtěli. Nechtěli. A s kým jste mluvil? No nevím, to byl nějaký chlap, já už to nepamatuju. Jo, no jsi to nebyl vrátnej, že jo? V kolik jste tam volal? No po škole, tak ve 4. Ve 4? Nějak tak asi. A nebo to bylo o víkendu, to je taky možný. Takže dopoledne. A jenom jednou jste tam volal? No jo, tak... Tak mě to bylo jedno, prostě buď mě tam vezmou, nebo ne, a hotovo. Ne, to já to chápu, no ale jednou je málo, že jo? A co když to opravdu byl nějaký vrátnej, který o tom nic neví třeba, on se představil jako, že...
Že je od toho. Já už nevím, kdo to byl prostě, no, ale no. Řekl, že je od toho, že tam je od toho, aby nabíral ty lidi. Aha. No. A že už mají plno. Že už mají plno. No, tak já jsem to dával jenom takhle k uvážení. No tak dobře, ale tak vy byste chtěl hrát. To vás tak zaujalo, ten film? No, asi spíš, ale hlavně v těch filmech. Jo. No, no jo, tak tam zase je těžký, že jako to divadlo, tam, když to člověk dělá, to pak nějak se tam třeba naučí, buď nebo ne, ale tak tam si ho držej, nebo na u filmu to je, jak vás to zavolá, no. Že třeba když 10-15 let nevolají, tak pak už člověk ví, že, tak když, že toho moc nebude. Tak, no tak mi se to ještě nestalo, takže já nedokážu posoudit. To je pravda. To je pravda. A teďko od toho všechno bude, už volal někdo? Jako proč? No, jako kvůli hraní ve filmu. Jako druhý díl? Ne druhý díl, že by vám nabídli zase nějakou jinou roli v jiném filmu třeba. Já jsem myslel, že jako od těch producentů ze všechno bude od toho filmu. Ne, já myslel, jestli volal někdo jiný, no, na jiný film. No jenom na castingy zatím volají. Jo. No. Tak to jdu zkusit a hotovo. Cože to je? No, že to chodím zkoušet, jo. Ty castingy. No, no tak už jste v tom zkušenej trošku, že jo? No málo. Trošku něco, jo. No, ale tak tady na tom filmu, tam jste si rozuměl s režisérem. Jo, on je milej. On je milej. No a někdy se stane, že ten režisér není tak milej. Jste na to připravený? No, tak to já nevím ještě. Někdy je režisér takový jako nepříjemný třeba, no. Někdy křičí taky. Na mě křičeli pořád. Já nevím, co mám na to říct, já jsem to ještě neskoušel, nic takového, jako že by byl nějaký zlej, nebo... Ne, já myslel, jestli jako s tím počítáte, že to nebude třeba... Nepočítám s tím, nepočítám, ale... no, to... tak... až to bude, tak se uvidí. Jo. No a tak, čili vy jste taková malá Třebová. No, Uzel malej takový, železniční. Jo, můžeme tam zbíhají dvě tratě. Můžeme tomu tak říct snad. Jo, a to Dolní jezdí na Uherský Brod a to... Hradiště Uherské. Tak Uherský Hradiště a Horní na Brno. No, zhruba jako... A i to dolní jezdí do Brna. Dolní jezdí jak do Brna? A Horní ale do Hradiště nejezdí. Ne. Jenom do Brna. Jenom do Brna. Jo. Čili Horní jenom Brno a Dolní Brno a Hradiště. Jo. Takže když jedu do Brna, můžu si vybrat, z kterého pojedu. Jo. A do Hradiště jenom z Dolní, jo. A do Prahy, když jedu, tak... Tak si vyberu, jaký chci. U nás obcí a pak... Pak se rozhoduje podle toho, kam přijedu. Pokud pojedu po Horním, tak musím nasednout do autobusu. A ten vás zveze na Dolní, ne? Ne. Takhle, autobus tam jede od někud někam nebo jezdí dokola? Autobus... No autobus jen už je kdesi v Brně, čeká na ten... V Chrlicích. V Chrlicích. Čeká autobus a autobusem jedeme, protože teďka je ta výluka. Tam? Brně, bohužel. Brně, no tam jsou pořád výluky. Takže čekáme až do listopadu, kde to zase opraví. Ano. Takže jde se na pozor, oni dají nám nádraží a bude to jiné. Jo. Tam by potřebovali Horní, Dolní, jako to máte chytře vy a byl ano, by pokud. Je to tak. Nasedne se na bus a jede se na nádraží. Buď na Hlavní nebo do Židonic. A to Dolní jede do Židonic. Tam se nemusí přestupovat. Mně přijde, že to Horní jezdí tam, co Dolní, ale míňkrát. No, jezdí taky do Brna, ale ne do Hradiště. No právě. Jezdí taky do Židenic, no. Ale Dolní taky. No. Čili Dolní je takový hlavnější. Ale jezdí tam horší vlaky. Na Horním jsou lepší vlaky. Lepší. Jo. Mm-hmm. A autobus jezdí na Horní i na Dolní? My to nemáme spojený, tam se prostě musí pěšky, z Horního dolů pěšky na Dolní. Na Dolní, ještě že je Dolní dole, ale já myslel, jestli tam jezdí autobus někam ještě. Z Křenovic? No. No tak do Slavkova, do Hrušek. No, to jsem myslel. Čili nemusím jezdit jenom vlakem, můžu jet i autobusem. A autobus zastaví na nádraží. Na Horním nádraží. Na Horním. Jo, ale na Dolním ne. Na Dolní ne. Se vyhejbali Dolnímu autobusy, jo? Tak ono, to Horní je jakoby asi hezčí.
No tak víc lidí jezdí po tom horním. Jo? Jo, protože to dolní, tam jsou prostě ty vleky horší, no nevím, jestli to je kvůli tomu, ale já mám taky radši horní, takže. No tak proč je tam to dolní? Aby se mohli lidi z Hradiště dostat do Křinovic, nebo naopak. No a kdyby tam jel autobus, tak se může to dolní zrušit. Ale autobus je horší než vlak. Autobus je horší než vlak. No tak za tady ty obyčejný to... Jo. To je takový, to je horší. Hmm. No a to je zajímavý, že tak vlastně na dvě nádraží jste zase jako obec dost malý teda. No asi jo. No 2000 lidí na dvě nádraží, máte na každých 1000 lidí jedno nádraží. Ale to jsou osobáky, ne? Jo. Tak rychlých by to neubrzdilo. To ještě ani. Ne, no právě. By proletěl tím horním a zastavil se na dolní. A byl by bordel v jízdním řádu, ale... To je jedno. Každopádně to vypadá na zajímavou železniční hříčku. A ještě jedna věc. Jsou tam dva páry, teda dvě koleje, dvě tratě. No. A jezdí takhle? Jako každý jiným směrem, anebo jedou takhle? Každý jiným směrem. Každý jiným směrem. Každý den. Jo. A kolik vlaků jede? Tak to já nevím. No tak, když chcete ráno, tak jste říkal... Ráno, tak každou hodinu zhruba. Jo. Hmm. Tak to tam máte frkér docela. Hmm. Asi jo. To je zajímavé místo. Křenovice. Křenovice. Jo, Křenovice u Slavkova. Křenovice u Slavkova. No. Se podívám večer ještě na železniční mapu. Mě zaujalo. Vy jste se na ní díval někdy? Ne, já se jenom dívám na ty spoje, jinak ne. A tak tam je to hlavní doprava, ne? Ty vlaky. Auta jsou hlavní. Ne, myslím jako veřejná doprava, jo, takhle. No, tak to jsou asi ty autobusy. Jo. Do Bučovic? Jo. A proč tam? Tak nevím, kam bych jenom šel. Jako to máte nejblíž? Nemám, ale já jsem tam... Měl bych tam jednodušší to dojíždění. Je to dobrý, se, kvůli dopravě? Se známou, oni by mě tam vozili. Známa by mě vozila. Já bych, já tomu rozuměl, no. Já o tom teď přemýšlím, jako. A slyšel jsem dobře, ale... Jo, tak... U vás doma někdo špatně slyší? Ani, no, spíš ne. No. Je to tam... Že jste hned tak pohotově přidal, ale ne, já o tom přemýšlím, jestli byste neměli jít na takový gymnázium, co se vám zdá tam nejlepší v okolí, jako. To jsou ty Bučovice? Tak asi, no já taky ne, jestli by mě někde jinde vzali. Tam asi v Bučovicích není taková honička asi, co? Asi. Takhle, je tam už někdo? Už tam někdo chodí? No, já myslím, že jo, on jo. Funguje tak, já nevím, 40 let. Jo. Jo. A znáte někoho, kdo tam chodí do školy? No, nějaký známý. Jo. Co chodili na Gimpel do Bučovic? Oni chodili k nám na základku a potom přešli do Bučovic. Do Bučovic, aha. No. A potom? Pořád tam jsou. Pořád tam jsou. Toho jsem se trošku bál, ale... To může být tím, že o tom nemám pojem a tady jen tak tláska. S přáteli a i s rodinou a... No. Byli jste? Ne, jenom Kofolu. No a co říkají kamarádi tomu? To kamarádům se film líbil, byli jsme v kině a i s učitelkama. Ty, co nežárlili, tak s těma. A... Co žádlili, se hodili marot, ne? Oni, tak to bylo, tak jako prostě jsem řekl, tak kdo chce do kina s učitelek, ať jde. Tak jsme se pak spojili a, jo. A ti, co chtěli, tak šli. A... Kolik jich bylo asi učitelek? Pět. Pět. Hmm. A žárlivců? Žárlivců tak tři. Jo, tak to jde. Jo. Takže ta pozitivní převaha tam byla, no tak tedy. S mnohými bychom si nedal ani kávu. Já bych, no tak to vy vždycky tam říkáte o sobě, s tím bych, to prostě, jsem nemohl ani číst. A jednoho krásného dňa jsem natrafil na jednu stranu, která vlastně byla taká hibernující strana, kterou předsedem strany byl pan poslanec Pčolinský.
A tak jsem si s ním dal nějaké stretnutí, jsem se oboznámil s historiou té strany. Ta strana původně byla založena jako Rusínská regionální strana na východnom Slovensku. A ty lidé prostě chceli cez tu regionální stranu ovládnout komunální politiku na východnom Slovensku, čo je velmi pozitivná věc, aby o svojich věcech rozhodovali prostě tí lidé, kteří tam žijí. No len potom ten stranický život vždycky je taký nejaký zamotaný, oni o tú stranu nejak prišli, a proste zamotaná záležitosť. Strana sa volala Náš kraj, to je taký rusínsky proste výraz. No a potom, keď sa stal pán Pčolinský predsedom tej strany, tak tú stranu proste premenovali na Sme rodina. Aha. S Borisom Kolárom. Boris sa stal vtedy predsedom tej strany. No ale tým straníkom tej strany sa to nepáčilo. Aha. Tak to napadli na súde a tým pádom pán Kolár bol predsedom tej strany len 15 dní. Aha. Potom radšej tú stranu vrátil tomu pánovi Pčolinskému. Ale už sa nemohla volať Náš kraj, lebo zákon to nedovoluje. Tak aby to bol príbuzný názov, tak namiesto Sme rodina to premenovali na Váš kraj. No a v tomto stave som ja vstúpil do tej strany. Keď ja som do tej strany vstúpil, stal som sa predsedom tej strany, pán Pčolinský vystúpil z tej strany a ja som napísal teda s mojím tímom ľudí, sme napísali nové stanovy a premenovali sme stranu, aby každý na Slovensku vedel, že za tou stranou som ja. Halo. Tak sme jej dali názov Korektúra Andrej Hric. No prvý diel bola inventúra, lebo keď chcete robiť korektúru, najprv musíte spraviť inventúru. No a inventúru sme urobili veľmi úspešnú, predalo sa 20 tisíc kusov, bola to drahá kniha, stala na české peniaze 360 korún českých. Napriek tomu sa predal celý náklad, no a teraz vydávame druhý náklad a strana sa volá Korektúra Andrej Hric. Pikantné na tom je to, že podľa nového zákonu o politických stranách, ktorý platí od 1. januára tohoto roku, ten názov je ilegálny. Je ilegálne. Áno, lebo ten nový zákon zakázal dávať do názvu strany meno štatutára. To je len taká proste... Jo. A co s tým budete dělat? No nič s tým nebudem robiť samozrejme, lebo ten zákon je podľa môjho názoru protiústavný. Nemôže vám štát diktovať, ako sa bude volať vaša strana. Čo to by no nemôže, no a do tý doby... To je o voličoch, to tí voliči povedia, či budeme voliť takú stranu, ktorá sa volá Strana piva, alebo Nezávislá erotická iniciatíva bola kedysi, že? No to bola hviezda, tady, no, pozor, tak, ale... Proste jednoducho... No a teraz vo vykonávacom predpise toho zákona, ak teda ústavný súd nezruší tento protiústavný zákon, tak tam je napísané, že strany, ktoré vznikli podľa starého zákona, to je moja strana, sa musia prispôsobiť tejto novej okolnosti do 31. októbra tohoto roku. Aha, tak to je čas. To je hříjen, hej? Áno. Ale voľby do Európskeho parlamentu sú 25. mája. Takže do tých volieb ideme s tým starým názvom, aby každý volič vedel, dobře, no, koho vaše, bude voliť. Čili máte jednoho kandidáta a teďko vy teda předkládáte voličům nějaký svoje. Tak vy jste ještě honorární konzul? Jsme měli, no, no, já jsem 20 rokov honorární konzul. Sejšel nebo čeho? Ano, já jsem 20 rokov vedoucí zastupitelského úradu Sejšelské republiky na Slovensku. Sejšelské republiky na Slovensku. No. Tak vy jste vlastně zkušený v podstatě. Ano, samozřejmě, že proto chcem jít do toho Evropského parlamentu. No a máte tam nějaký, jaksi, definice toho vašeho programu? Ano, jistě. Což je ryze hricovský program asi? Nie, tak je to program, který prostě jednoducho vychází z toho původného programu strany Náš kraj. Jo. Ano. Lebo naozaj si myslím, že musí být nějaká strana, která se bude starat aj o národnostné menšiny, aj o etnické skupiny, ktoré žijú na Slovensku. A okrem toho máme samozrejme v programe strany ochranu Slovenskej republiky pred neriadenou migráciou. No a kdybyste se tam dostal potom do parlamentu evropského, tak plánujete, že budete se účastnit i voleb na Slovensku? No tak no je to takto, že... Vy jste museli se na druhýho člena nějakýho. Který by kandidoval na Slovensku? Nie, nie je to tak. Ja som natoľko sebavedomý, že si myslím, že ma zvolia do toho Európskeho parlamentu. A teraz je len otázka, že koľko voličov ma zvolí. Aha. A povedal som, že urobíme to proste ako test. Aha. Test politického výtlaku môjho mena.
To znamená, ak získám v těch evropských volbách 30 000 plus jeden hlas, tak našu stranu povedem do parlamentných volieb na Slovensku. Aha. Ak nie, no tak asi strana splynie s nejakou inou, samozrejme dnes opozičnou stranou, pretože s tými, čo to tam na Slovensku dneska riadia, ja nechcem mať spoločné vôbec nič. No, no to se vždycky tak říká, jak se to vymění a zjistí se, že se zase tak jako moc nezměnilo. No tak lepší, horší, ale to tak převratná změna není. Partokracia funguje tak, že prostě vy musíte volit kandidáta politické strany. Proto jsem si urobil politickou stranu. A politická strana určí, kto tam bude na té kandidátke. A většinou ty naše politické strany to robia tak, že do toho Bruselu posílají dôchodcov, penzistov, všelijakých trafikantov, ktorí sa zaslúžili o stranu, alebo v strane zavadzajú, tak si to napíšu na tú kandidátku a predložia to voličom. A voliči nemôžu voliť toho, koho chcú, musia voliť nejakú stranu a tá strana im už leze na nervy. No tak nejdu voliť. Keby ten volič dostal jednu... Viete, na Slovensku momentálne kandiduje 31 politických strán v eurovoľbách a tých 31 politických strán postavilo na kandidátku 349 kandidátov. Áno. Keby volič dostal jednotnú kandidátnu listinu, kde by bolo napísaných 349 mien, určite by išiel voliť, lebo mohol by si zvoliť tých 13 poslancov naprieč politickým spektrom. Lebo viete, je to tak, že ako nemáte rád tú stranu, ale je tam niekto, koho si vážite. A to by ste zavolili, hej? No ale keďže toto vám tá partokracia neumožní, No tak to... si hovoríte, nemôžem zvoliť toho, koho chcem, tak tam nejdem. Já vím, ale tak to je parlamentní demokracie, a na druhou stranu zase ten volič by měl vědět, že když tam pořád chodit nebude, no tak tím se to nezlepší. No pozrite se, já si osobně myslím, že se to zlepšit může, len se musí prostě v tom parlamente stretnout skupinka lidí, která bude ochotná změnit volební systém. No prostě ten volební systém je... A víte, že ve Francii teď uvažují o tom, že zavedou poměrný, že ten prezidentsko většinový jim nevyhovuje? No tak vo Francii dobré, ale tu na Slovensku a u vás v Čechách pravděpodobně asi těž třeba zavést ten většinový. Jo, myslíte? Já jsem to přesvědčený. Jo, máte nějaký slogan v rámci té své kampaně, takovej jako zjednodušený? Hric. Strana se volá Andrej Hric. Volič vě, že... Tak je na tom docela hezký dát to jméno jako program. No, no tak hlavně oni vedia jednu věc, keď prostě hodia číslo 4, volební lístok číslo 4, keď hodia do urny, tak zvolia mňa. Ano. Čo u těch iných stran samozřejmě nevedia. Nevědí. No tak budeme koukat. No. Takže vy si myslíte, že vás volej?